Vítám vás u dalšího videa. Dneska tady máme další video z Brawl Stars a dneska máme důvod k radosti, protože je tady prostě další video. Já trošku jsem vypadl ze zvyku, budu mít teďka zase trošku problém s mluvením, s výběrem slov, budu teďka trošku mimo, možná něco budu plíst Brawl Stars, mimo Brawl Stars vůbec nepůjde. Vypadl jsem z toho všeho, ale brzo se dostanu zpátky a chtěl bych vám teda oznámit, že opět bych rád zavedl, neříkám úplně pravidelný content, ale chtěl bych teďka dávat zase dvě, pokud to vyjde, tak třeba i tři videa týdně, ale jak říkám, fakt, já se prostě nechci upsat ďáblovi, takže nic slibovat nebudu. Každopádně bez jakéhokoliv zdržování se tady vítám zpátky, jsem zpátky, máme tady další video z Brawl Stars a dneska se podíváme na postavu, kterou přidali v době mojí nepřítomnosti a tou postavou je EMZ, pokud se nepletu. A nebudu vám kecat, to je úplně jediná věc, kterou já o té postavě reálně vím. Na té postavě ještě svítí New. Já jsem si tu postavu ještě ani nerozklikl, já ještě jsem s ní ani neútočil. Jo, je pravda, že už ji můžu upgradeovat. Je to prostě proto, protože jsem otvíral čestky. No a v těch čestkách by prostě EMZ padl, nebo padla. Já mám dvě teorie. Buď budete rádi, že to tady tak jako projedu a že budu do všeho novej a bude prostě vás bavit to, jak o té postavě nic nevím, anebo si řeknete, ale ta postava už je ve hře měsíc a jako nás nezajímají prostě. A nás nezajímá to, že to nevíš, my prostě chceme vidět super gameplay s tou postavou. Tak pokud věříte v to druhý, tak vás teda velice zklamu. Já o té postavě skutečně nic nevím. Brawloween update. OK, New Brawler EMZ, main attack spray. Její hlavním attackem je teda spray, bude teda mít nejspíš splash damage. Její super abilitka bude nejspíš nějaká zóna, která bude zpomalovat a ubližovat jejím nepřátelům. Pak se tady Star Power, ty mě momentálně nezajímají. A EMZ je teda trofej brawlerka, OK. A je dostupná od 8000 pohárků, takže doufám, že jste si všichni stihli vyzvednout Megabox, který byl na 8000 pohárcích, protože teďka se tam nachází teda EMZ. A vypadá to, že Brawl Stars, Supercell, to zní líp, se momentálně teda snaží na tyhle ty velký milníky místo Megaboxu umisťovat brawlery, protože když já jsem začínal hrát, nebyl 8-bit, nebyl Tick a nebyla ani EMZ, která je teďka. A fakt jako jediný brawler, kterýho si pamatuju, byl Bow a ten byl za 3000 pohárků, jinak prostě pak už tam byly jenom Megaboxy po těch tisícovkách. Úplně jsem na začátku videa zapomněl zažebrat. Tady přesně vidíte, jak moc mimo já ještě pořád jsem. Pokud se vám dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, pokud byste ho podpořili palcem nahoru. A pokud jste na kanále nový, nebo prostě z nějakého záhadného důvodu máte ještě nepřihlášený odběr, tak to napravte a ten odběr přihlašte. A sledujte mě na Instagramu a na Twitteru, protože to jsou skvělé sociální sítě, na kterých se ode mě dozvíte mnohem víc, než třeba čekáte. Takže navštivte i popisek. Když tady teda sedu do brawleru, tak si teda rozkliknu poprvé EMZ. Vypadá jako holka. Ten dojem dělají ty vlasy, pokud jsem tady právě někoho urazil tím, že jsem určil pohlaví téhle postavičky, tak se strašně omlouvám. Když o téhle postavě budu teda mluvit, tak budu používat ženský rod, takže je to ta EMZ, je to teda fighter a já mám možnost ji upgradenout na druhý level, tak učiním. Máme tady, cože? Ty vole, lidi, tak tohle já mám na další video, ale úplně 100%. Je tady World Finals Pack, je tady 150 gemů, 12 000 coinů. Můžete se podívat, co já teďka nejvíc prostě potřebuju. Ano, jsou to coiny, koukám, že jsem hrozně nízko. Coiny jsou momentálně věc, kterou já potřebuju úplně nejvíc, protože mám prostě většinu brawlerů už na max, ale chybí mi coiny na to, abych to upgradeoval. Takže to je taky docela jako nářez. A je tam 12 megabox, tak ta oferka je strašně přehnaná. 1300 korun. Jsem nikdy nedal tak moc peněz na jednou do hry. Ale uděláme to v příštím videu. Jak samozřejmě víte, v Brawl Stars i ve vašich dalších oblíbených hrách se nachází spousta různých mikrotransakcí v podobě oferek nebo nákupu nějakých surovin do hry. Pro ty z vás, co mají Android, tady mám takový jedno jakože oznámeníčko, jo. Já jsem musel vytáhnout svůj starý telefon, abych to tady dokázal představit, protože já prostě jiný telefon s Androidem doma nemám, takže pokud si někdo z vás pamatuje, tak tohle je můj starý Android telefon. A pro ty z vás, co teda vlastníte Android telefon, tady mám teda jedno oznámení. Pokud si vy budete chtít cokoliv koupit v jakýkoliv vaší oblíbené hře v podobě mikrotransakce, anebo si budete chtít vlastně koupit i jakoukoliv hru na Play Store, já si tady demonstrativně teďka koupím 30 gemů, tak můžete použít ještě druhý způsob placení, o kterém ne možná všichni víte. Nám je všem určitě dobře známo, že tady jsou kreditní karty a že přes ně můžete nakupovat ve hrách, přes ně můžete nakupovat hry, můžete si to připojit k vašemu Play Store. Pokud ať už k tomu máte jakýkoliv důvod, nebudete chtít platit vaší kartou, třeba tam nebudete mít zrovna peníze a víte, že ty peníze tam budou až za nějaký čas, tak můžete využít placení přes vašeho operátora. A já vám to předvedu. Když vy zrovna máte možnost zvolit si způsob platby, což já tady mám teďka přednastavenou svoji platební kartu, tak zmáčknutím tohohle z toho tlačítka to můžeme změnit a nás to dostane k platebním metodám. A vy místo placení kartou můžete
ťuknout na vašeho operátora. Ještě takový disclaimer, funguje to pro lidi, kteří jsou pod T-Mobilem nebo pod O2. Ta platba samozřejmě probíhá bez jakýchkoliv dalších poplatků, je to jako kdybyste to platili vaší kreditkou, ale v některých situacích to může být mnohem jednodušší a rychlejší. Pro některý z vás to může být takhle i třeba jistější, protože si ve vaší T-Mobile nebo O2 aplikaci můžete nastavit i limity. A ta částka, kterou si koupíte, vám následně při potom vyúčtování a v tu chvíli, co to kupujete, nemusíte vůbec nic řešit, takže je to prostě úplně jednoduchý. Já vám to teďka teda předvedu, kliknu na koupit jedním klepnutím. Probíhá zpracování, platba byla úspěšná a v mezičase, co jsem tady o tom mluvil, se mi to vypnulo. Každopádně, jak můžete vidět, mých 30 gemů se mi přečetl na účet, protože jsem jich měl 35 a nákup proběhl úplně jednoduše a úspěšně. Mým úkolem bylo tak trošku rozšířit povědomí o tomhle způsobu placení. A ano, tahle část videa byla sponzorovaná, takže bych chtěl strašně moc poděkovat mým sponzorům, protože přesně díky tady těm situacím já můžu v příštím videu nakoupit tu oferku za těch 1300 korun, takže opravdu ještě jednou díky moc sponzorům. No a abyste neříkali, že vás těmhle informacemi zatěžuju jen tak pro nic za nic, tak jak jste si jistě z názvu videa všimli, v dnešním videu je dokonce i soutěž. O ty si ale povíme až na konci. Nacházíme se teda zase v jabličkářském prostředí, jak můžete vidět, mých 30 gemů se skutečně přičetlo a díky tomuhle si já tady teďka můžu koupit tuhle speciální oferku, která obsahuje 210 powerpointů a stojí 39 gemů, na což jsem já ještě před chvíličkou neměl, teďka díky tomu nákupu mám. A těch 210 powerpointů já samozřejmě chci dát nikomu jinému než IMZčkovi. To skloňování je hrozný, já vím, že si budu mít ještě dlouhou dobu problém. Ptá se mě to, komu to teda střelím, takže už jenom najít toho brawlera, tady je IMZ, 210 powerpointů se přičetlo, což znamená, že můžu IMZčka rovnou... No, upgradenul bych ho, no, jenomže to bych na IMZ musel mít coiny, který já nemám a přesně proto mi pomůže ta oferka, kterou ale nakoupíme až v příštím videu, ať se to trošku rozdělím, ať tohle video není přeplácaný, protože si myslím, že u mě je IMZ docela velká věc, ještě o tom nebylo jediný video na kanále, stejně tak jako o celém updateu, za což se omlouvám, ale k Brawl Owen updateu už se vracet nechci, protože stejně už všichni víte, co se děje, už to vlastně celý i proběhlo, takže natáčet video o něčem, co už ve hře není, to je prostě úplná zbytečnost. Doufám, že to pochopíte. Já jsem si teda zvolil solo showdown, protože to je prostě event, ve kterém se ty broleři zkouší fakt úplně všichni. Zapínám hru a jdeme na to. Ještě jsem s IMZčkem nebyl ani v training campu. Silně pochybuji, jestli jsem o tomhle brolerovi nebo o téhle brolerce někdy viděl nějaký video a fakt vám přísám bohu, vůbec nevím, co mě tady teďka čeká. Takže je to nějaký spray, jak jsem se dočetl. Damage je poměrně slušná, protože mám pocit, že jsem hitnul toho Spikea, tomu ubralo. A pak tomu Spikeovi ubíralo i to, že byl v té zóně toho spreje, nebo prostě v tom spreji, ne v zóně, ale v tom spreji. A poradil jsem se s ním docela hravě, což jako je docela hustý, protože ne každý brawl si prostě dokáže poradit se Spikem. OK, Tatara mě uhne, už je nenablízko, to byla hrozná chyba. Ne, já jsem ne. Vůbec jsem k ní neměl chodit, to byla největší chyba. Jeden pohárek do plusu, krásný, zapínáme další hru. Pardon. Ježišmarja, taky pardon. Já třeba vůbec nevím, jestli je tohle vhodná. Jo, ubíralo to. A já třeba vůbec nevím, jestli je tohle. Ohoho, ale teď jsem ubral fakt dost. Ono jak ten 8-bit zůstal v tom mém spray, tak jsem fakt ubral víc, než jsem čekal. A mám tady ještě teda super abilitku. A teď se tady jako budem nahánět, nebo jako co? Ty se stejně nestíneš vyhýlovat, doufám. OK, trošku se spohýloval, trošku jo. Já teda teďka můžu hodit tu svoji super abilitku. Já se bojím ale, že tady na mě někdo strašně hnusně skočí. A docela snadno. OK, to jsem tady takhle teďka zkusil proběhnout. Teď mě tady ten 8-bit nahání, to je furt ten samej? Tak ale tohle je fakt blbá situace, já nevím, co mám dělat. Já to prostě kolem sebe hodím. Zpomalím ho a zkusím ho, yes! Nevím, jestli i ta moje super abilitka dávala tomu 8-bitovi nějakou damage, každopádně super abilitka byla hodně silná a s tím 8-bitem jsem si poradil. A je mi úplně jasný, že tady teďka někdo číhá a skočí tady na mě, už tam někdo byl a vůbec nevím kdo. Každopádně ten spray odhalí fakt každýho, což je bomba. A já nevím, kdo to je Bibina? Ne, já si myslím, že kdybych ještě jednou střelil, tak tu Bibinu zabiju. Každopádně bylo to 8 power cubů versus asi 3 power cuby a dotáhl jsem to na druhé místo, což je prostě paráda. Ještě pořád jsem takový neutrální, pořád mě ta borka nepřesvědčila, že se mi nějak jako líbí, ale zároveň neodsuzuju, protože mi to prostě přijde cool, to co dělá. A teďka tady máme fight IMZ versus IMZ. OK, teď jsem tady sebral ty dva power cuby, zatímco tady IMZ nemá ani jeden, ale talent IMZ mám pocit, že bude mít dřív nabito než já. Dobře, v pohodě. Zase klidnější režim trošku, já si budu běhat po čestky v rozích a nebudu moc útočit, protože koukám, že to prostě nefunguje. A nebo úplně rašnu střed, ale to je fakt blbý nápad. Takže já si tady v klidu vezmu tu čestku, který jsem si spawnul. Teda, ale to je doba, to je hrozný. Každopádně, nejsem tady sám jako IMZ, je to ještě nějaká, nebo minimálně byla.
OK, tyhle dva jdou po sobě. To mi jako se tady snaží pomoct, nebo jako co se tam děje. Každopádně, tahle z ta EMZ to byla tohle z toho 8-bita, takže děkuju moc. Ale fakt jsem netušil, že super abilitka se bude hýbat s ní. Tak ale tohle bylo hrozně silný, jak se ten 8-bit do toho vrátil. A co já tady ty dvě čestky mám vzít? Ty, ale ona docela hituje. Ale mě ten 8-bit zabije. Pokud bych tady zůstal, tak jsem fakt jako mrtvej. To je nějaká moc rozjetá, ne? Ta EMZ tam. Každopádně, tohle to už je showdown. Já si teda tu nepřátelskou EMZ zpomalím a je to docela k něčemu, protože ona jich má 9, já mám 2, takže se můžu nechat rovnou zabít. Nevím, o co se tahle ta borka ještě snaží. Chápete, že já jsem před 10 vteřinama tuhle tu hru vzdal a šel jsem se nechat zabít? A až pak jsem viděl, že vlastně ona je úplně blbá a nebo jí prostě padá internet nebo nevím, co se děje. Tak jo? První místo, krásný, 10 pohárků do plusu, já si nestěžuju. Já si fakt nemám co stěžovat. Dáme si teda ještě jednu hru. A pokud tahle hra dopadne dobře, samozřejmě za výsledek hry budu obvinovat EMZ a ne můj herní styl, protože já jsem prostě dobrý, že jo? Ale tahle hra rozhodne o tom, jestli mám nebo nemám EMZ rád. Jo, tohle je prostě rozhodující. No a Bibina samozřejmě čekala na čestku, nemá je za žholka, já se můžu třeba úplně odstřelit teďka, protože já prostě nevím, co tady mám dělat a sbírat. Mě tady všichni všechno vyžerou, já nemůžu dělat prakticky nic. Každopádně, největší blbost, kterou tahle Bibina mohla udělat, je se uprostřed mýho útoku zastavit a vrátit se. Tady ukradnu loot, který tady tahle nazbírala, použiju radši super abilitku, protože se bojím o svůj život, dal jsem další kill, vidím, že se sem blíží, to je vlastně úplnej, to je úplnej ukazatel toho, kde jsou nějaký hráči, tají super abilitka, protože tím, jak to hituje, tak to vlastně ukazuje i lidi v keřích, to je hrozně hustý ukazatel. Ne, dobrý, úplně v pohodě, mám 4 powerkovy, teď jsem tady dost kradl, nebyla to ani až tak tolik moje zásluha, to, že tady ty hráči pochcípali, tohle je úplná bomba. Jsme tady teda ještě 3, všichni víme, že tadyhle stavpem byla mrtvá, jen co mě prostě spatřila. A já mám teda nabitou superabilitku, mám tady EMZ s 6 powerkubama a někde se tu skrývá poslední hráč, kterýho já odhalím úplně mega rychle za použitím svojí superabilitky. Tak jdem na to. A jo, je to Bibina, která nevím na co čeká, ale je mrtvá. Nemusel jsem se ani moc snažit, ještě po mně střelila svoji bublinu ze superabilitky a taky to nepomohlo. Takže máme další první místo, já jsem si samozřejmě vědomý, že je matchmaking u rank 1 brawlerů úplně jiný než matchmaking u ranku 30, jo? A jsem si vědomý, že teď jsem tady prostě hrál proti slabším hráčům. Každopádně bylo mi ctí si tuhle brawlerku vyzkoušet, docela se mi i zalíbila, musím říct. A jelikož jste počkali až na konec videa, tak pro vás mám teda ještě tu soutěž, to speciální oznámení. Mimochodem je to první soutěž, kterou kdy na tomhle kanálu dělám, takže hustý. Sponzoři dnešního videa mi pro vás totiž poslali nějaký dárky do soutěže a ty dárky jsou docela fajn a jsou docela hodnotný, takže si myslím, že vám stojí za to si zasoutěžit. Soutěžíme totiž o tuhle 10 000 mAh powerbanku od značky Winner Group, potom od značky Epico. Nevím, proč to ty značky, to je úplně nepodstatný. O můj bože. Potom tady mám prostě Ultra Slim Wireless Charger, což je teda bezdrátová nabíjecí plocha pro vaše zařízení. A jako poslední cena, tady jsou tyhle ty herní sluchátka a je to úplně jednoduchý. Pokud chcete vstoupit do soutěže, tak si kupte něco přes vašeho operátora u T-Mobile nebo u O2 a do komentáře napište slovo aktivováno. To je úplně všechno, co se po vás chce. Já následně v nějakém dalším videu na konci listopadu vyhlásím výherce a samozřejmě lidi tohle já nenávidím fake soutěže, to je největší humus, největší odpad na YouTube a tahle soutěž skutečně fejková není. Já se zaručuju. Takže vás moc prosím, pokud napíšete do komentáře aktivováno, tak tomu napište jakoukoliv vaši sociální síť nebo prostě něco, kde vás můžu skontaktovat. Telefonní číslo napište, na to vám kašlu. A pokud se právě vy stanete výhercem, tak já to v nějakém videu před vašimi zraky vylosuju. Skontaktuju vás, vy mi pošlete vaši adresu a já vám pošlu cenu, kterou vyhrajete. Buď to uděláme tak, že budou výherci 3, každý vyhraje jednu věc, anebo bude výherce jeden a schrábne všechno. Já bych vám chtěl strašně moc poděkovat za zhlédnutí dnešního videa. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud to tak, bych vás moc poprosil o nějaký pozitivní feedback, který ho teďka potřebuju víc než dost. A těším se na vás zase u nějakého dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.